Tyho Lokomotiva. A já věřím, že Honza si ten potlesk určitě, ale určitě zaslouží. Ještě jednou. Honza Trest. A teď šlape úplně, co to je? Jak letáčí, to mě zajímalo. No, na to má asi nějaký kýl nebo je něco. nezbytná zastávka u Mola s Pamelou, malá občerstvovací. Jak to smrdí? Vidíš to? No jo. A my už zase dále pokračujeme Chudák, ten v dalších plavidlech na letošní Neckiádě na Řecedy. Tak přátelé, s číslem 11 u přehrady už startuje Anna Filipová a její Tuleň na ledové kře.